Ilvice, Pavé, těsně před startem. Je 1. května, sluníčko svítí, ale fouká strašně silný vítr. Takže ještě chvíličku musíme počkat, stále nemáme tu startovku. Na dnešní, jak říkal Benny, na dnešní závod je zhruba 200 závodníků. Dávej to, dávej! Hop, dávaj, dávaj, hop, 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 jedu! Jedu, jedu, pánové, hop, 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 hop! Pěkný, pěkný! Jedu, jedu, hop! Ty stáču, makej, makej, hop, hop, jedem! Jedem, hop, hop! Rejdo! Makejte, chlapi! Super! Pěkně, pěkně. Tady odstup zhruba 2 kg a 179 Pepa. Pepa na třetí místě, je to pěkný. 1.08. To je čas čela té druhé skupiny. A ještě stále nám chybí Tadim, místo první. No, dáme, ho, hop. Ho, ho, dávám, no, hop, hop, hop. Super, super. Nazdar! Dávej, dávej, hop, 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 super! Takže